Co pro vás znamená politika? No, tak samozřejmě vzhledem k tomu, že můj manžel o politice píše, tak politika je s náma doma dnes a denně. Ale musím říct, říct že to nesouvisí jenom s ním. Já jsem se o politiku zajímala asi vždycky. I v době, kdy tedy jsem neměla doma politického komentátora. Politika mě Vzrušuje, vždycky mě zajímala a mm... I... ne Nikdy jsem nedospěla do takového toho stádia, což často se stává, že si lidi řeknou, už prostě na to kašlu, už to nebudu poslouchat. A to i v situaci, kdy mě ta politika rozrušuje, kdy se vstekám, kdy si říkám, tak tohle už je vrchol a tohle už není možný a to, tohle tak vždycky stejně mě to přitáhne zpátky. Nevím, proč to je, samozřejmě možná to souvisí i s tím povoláním, protože ta politika je teatrální, je je tam prostě co pozorovat e, pro herce, tak jestli to je daný tím, možná, že taky. Um, vy ale jdete dál, než o tom přemýšlíte a necháte se tím šrotovat, protože vy jste byla spolusignatářkou no. té politické, já nevím, to byl trošku politický aktivismus. No, aktivismus, ano, tak, no. tak, tak jmenovalo se to, počkejte. Týdny, občanského, ano, týdny občanského, neklidu. občanského neklidu. To bylo na základě tehdy, jak podepsali ten, ten čínský ty, ty naši představitelé t, kolem tý, toho, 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 toho čínského dopisu. No, já upřímně řečeno um, jsem k tomu trošku skeptická nebo snažím se se v tom trochu krotit, protože zase na druhou stranu tyhle ty aktivisti potom mají tendenci být u všeho a ona se tím, tím trošku, myslím, oslabuje. Takže tady zrovna z tohohle, z tohohle mm, z tohohle hnutí, nebo jak bych to řekla, bylo hodně plánů, tolik se jich zase neuskutečnilo, pochopitelně, protože vždycky jsou docela klasicky hlavy hoří, jsou horký a za měsíc pak se zjistí, že tak trochu nikdo nemá čas a tak. No, takže já trošku to filtruju teďka a snažím se se trošku od toho věcí držet stranou. Ale třeba mě hrozně těší, že Zrovna na Damu jsou e, někteří studenti, kteří jsou hrozně politicky aktivní. A mm, to mám radost, protože myslím si, že k mládí to patří a že že ti se tomu mají věnovat. No, ale myslíte si, že e, v okamžiku, kdy herec tu politiku vůbec nesleduje mm. a jde to tak trochu mimo mm -hmm, něj a takové mm -hmm. tam. tak No, Taky jistě máte. Takže je v něčem horší? Ne ne, ne, ne. Rozhodně ne. Rozhodně si nemyslím, že když někdo sleduje politiku, že, že je proto lepší herec, to v žádném případě. To prostě souvisí s povahou, s nějakým vnitřním ustrojením, možná i s nějakou tradicí, rodinou, třeba jsou rodiny, to je. Zajímavý. To, když vidíte potom na těch studentech, tak vidíte, že to úplně poznáte, když je někdo z rodiny, kde se o politice vůbec nemluví, a naopak, když je někdo z rodiny, kde je politika vnímána mm, aktivně nebo, nebo je to živý téma. Jo? Ale neznamená to opravdu, že by ten člověk byl najviště horší nebo lepší. To ne. Um, poslední dotaz této části pořadu by mě by docela zajímalo, ale jestli herci. Uh -huh. Když sedíte v šatně uh -huh. v divadle uh -huh. nebo jdete po představení uh -huh. domů, uh -huh. tak jestli máte pocit, že z hotových herců je víc těch, kteří se o politiku zajímají nebo ne. Ano, je, je, myslím si, že je víc, kteří se zajímají. No protože jsou emotivní, protože, jak jsem říkala, je ta teatralita té politiky nějak přitahuje, a protože se snadno rozčílej, což je na druhou stranu zase nevýhoda, protože um, z toho pak může plynout i třeba posměch, no jo, zase ty herci, zase herci nás budou poučovat, co máme dělat, já tomu nějak trochu rozumím, tomuhle, no. Takže, ale jo, většina herců si myslím, že politiku vnímá uh, intenzivně a um, prožívá ji, no. Trápí. Trápě. Trápí je. Prožívá jí. tak.